První srpnový čtvrtek proběhla v galerii Žlutý kopec netradiční vernisáž výstavy obrazů, kterou připravili děti z mateřské školy Milosrdných bratří. Inspirace pro výstavu se stala četba Trnkovy zahrady. Takže dneska se konala vernisáž výstavy s názvem Kouzelná zahrada a jedná se o obrázky, které tvořily děti naší mateřské školy Milosrdných bratří. Děti to byly maličké, máme tam malé děti ve věku 3 až 5 let a vlastně veškeré ty obrázky zvládly prostě s malinkou dopomocí nakreslit sami. Celý ten projekt vlastně výstavy Kouzelné zahrady trval 3 týdny, kdy děti sami vlastně v průběhu těch 3 týdnů na motivy knížky, které jsme jim předčítali, sami prostě kreslili a sami si říkali o to, jaký témata budou kreslit, vybrali si barvy, takže je to vlastně opravdu prostě jejich práce. Na těch obrázkách bylo velice zajímavé to, že vlastně děti zvládali ten celý projekt jako společnou práci, takže jim vůbec nezasahovalo, že jako jedno dítě kreslo do obrázku druhého dítěte a vlastně všechny ty obrázky si společně doplňovali a úplně krásně, jako bez žádného problému to zvládli a z takových jako téma, co tam bylo, tak byl třeba kocour v pekáči, který se v té knižce vyskytuje jako hlavní postava, ten kocour, který tam dělá různé lumpárny. Mateřská škola Milosrdných bratří byla zřízena konventem hospitálského řádu svatého Jana z Boha. Funguje jeden rok a základ výchovy dětí spočívá na křesťanských hodnotách. Výstava je k vidění do 1. září.